Pak. Jo, dobrý, tak čau, tady lidi, tady je Michal, vítám vás u pokračování minulého Nervuse a jak vidíte, tak jsem tam, kde jsem minule skončil. Rozhodl jsem se v této mapě pokračovat, protože si myslím, že tady ta mapa za to stojí, se jenom podíváte tady na to, co jenom tady je. No, tak to je fakt pěkný. Jo, tady je žebřík, toho jsem si ani předtím nevšiml. OK, tak jo, takže já si dám asi F5 a můžeme jít, já si ještě pustím stopky. OK, dík. Dobrý, stopky běží. A jsem tady, jak jsem minule skončil. Jo, to je zase tady to, to ne. A tady to je v pohodě, si pamatuju, že mi minule šlo. Už já nejsem zase rozkákaný, jo. Jinak dneska máme 11. října, jednu hodinu odpoledne prostě, takže, no, 1:12:53. Já to teda točím druhý den až. Pokračuju tady v tom a rozhodl jsem se, že jelikož to má... Tamto video má někde kolem 49 minut, tak to udělám na dvě části. Takže... rozhodně se... že tady to bude už druhá část. Je dobrý. Do prdele, já jsem držel shift, ale je to dobrý ještě. Ještě to dopadlo dobře. Tak teďka už jsem jdu úplně dole, no. Teda nejsem zase rozkákaný, včera jak jsem se hezky už poměrně rozkákal, tak dneska zase prd. Říkat, na to vlastně musím takhle ze strany, to si pamatuju, že jsem tady narážel do té hrany. Dobrý. Tyjo, tady toho je, podívejte se na to prostě. Šlo by to nějak ošulit? A ne, nebo nic šulit, pane bože. To zvládnu. Jo, tady si pamatuju, že mi nefungoval mezerník vůbec. To si pamatuju, já jsem vlastně minule skončil. No, minule včera. Tam jsem včera skončil a tam jsem se dál potom už nedostal za ten žebřík, to si pamatuju. Tak jo. No jako myslím si, že to bylo jedno z těch luxusnějších Nervuse, podle toho, co jsem koukal na video. Tak jako, mě to nepřizvalo tak špatný, jako, co a dobrý to tam bylo. Já tady to si pamatuju. Ještě jednou a dám si tam blok. Dám si game mode a dám si tam blok prostě, protože jako já tady na to nemám čas. Jako už minule jsem se tady s ním zaobíral docela dlouho. A dneska jako to vůbec nejde. To už by vůbec nešlo. Se ještě jenom mrknu na Frapsy, si jede jak má. Frapsy jede. Audacity. Taky dobrý a server. Pohoda. Takže všechno jde jak má, takže by video mělo být v pohodě. Já mám 25 fps, jak 23, nějak to se malinko loguje, ale já si myslím, že to je v pohodě. Zvolení jako včera ze začátku jsem prostě měl 17 fps, tak jako já si myslím, že teďka těch 23, co mám, taky docela v pohodička. Jako ještě jednou tady spadnu a dám si ten blok. Co mě tady vůbec drží? OK, dám si tam blok, že já tam vždycky zmáčknu mezerník a mě to prostě neskočí z toho žebříku. A nevím, co tam s tím žebříkem je, ale mě to prostě z něj nikdy neskočí. Tak, já tady si dáme blok, že asi tady dám game mode. Pojďme na sebe, kdyby se spadnu. Čili to máme. Čekáme. Mod. D. Jedna. A dáme si ještě volnu takhle hezky sem, ať to máme jakoby ze předu. Každé. No dobrý, teďka už to půjde. Čili zase si hodíme nulu. A pojedeme hezky na férovku nula a je to tam. Co je tady to? A další. Něco se vysunulo, počkejte, to bylo někde nade mnou. Ne, má radši si to zapnout, že tady ty skip levry. Jo, dáme se jeden vysunout za tou páčkou, jestli vidíte. Máme ten. No, tam je potom ten pršupej, já chci tu páčku. Ty, já skočím přesně do díry mezi, no to snad ne. Ty, já tam skočím do díry mezi žebřík a blok, no. To už je fakt smůla tady toto. Ale přesně jsem skočil tady do ty jedný škvíry, ale přesně. Zase, držím shift a stejně to přeletím. No a teďka držím shift úplně. Proč?
Takže jsem si ještě jednou dal ten game mod a já to... A já nechci moc cheatovat, ale... A tady tu mapu už měl se rád zahranou. No teďka držím úplně prostě shift zaletu, proč? Můžete mi někdo říct, proč držím shift zaletu? A už jsem se načítoval tenhle blok. Teď jsem se načítoval tenhle blok, no výborně. Ještě jednou a dám si tam zase blok. Vím, že to jsem se tam vůbec musel dostat. Tyjo. Já jsem ještě, já teďka nevím moc co povídá, já jsem ještě vykecaný z toho včerejška, jak jsem tady byl. Jsem se pěkně vykecal, jsem se teďka koukal na to video. Jak dneska, ne dneska, asi před 2 hodinama jsem to video dorenderoval, čili určitě si zase můžete... Čo, ještě jsem to aspoň zachránil. Jo. Teď to neposrat. Hezky jsem tam. A tím jsem si tady pomohl? Počkejte. Jasně, já stojím tady na tom. Jasně, a když bych na to šlápnu, tak se to vystrne. Odstoupím. A já se by mě tady zahučím dolů. A co, asi to sem vystrnu. Si malinko pomůžu. Přece jenom tady to není cheat, protože ta páčka tady normálně. A další. A co se stalo? Já nic nevím, co se stalo, to bude něco tady zase zatím. Ale mám jít nahoru, nebo? Hej, já už se tady úplně prostě... Počkejte, ukažte. A jak to nereaguje? Jo, tady ten box se zasouvá. To mi se úplně potí ruce, jako jsem prostě tady docela daleko. Ne. Ne. Jakou to má prodlevu? Jasně, já na to šlápnu a moc se to zasune. Tady to je obráceně, jasně. Co kdyby jsem skočil rovnou na blok a vysel se na žebříky, já se bojím, že mě ten žebřík naopak má tam pomoc. A já se tady hodím. Den. Se tady hodím den. Máme vychází slunce, jasně. Hej, toho je! Se na to prostě podívejte. Tyjo, tamhle to nevím, to, jak se mám přes to dostat, to je fakt voda. Tamhle je další. Tamhle taky něco kouká vzadu. Ale uhlí. Tyjo, tady to je prostě velký. Já si myslím, že směřuju tamhle do té věže. Když jak se znám při mým štěstí, tak to bude takhle do věže. Pak bude nějak odbočka takhle a nějak se přece jenom dostanu tam, já už to vidím. No, tam je vlna, já už to vidím. Myslím, že tam je červená točka, ona to je taky tka divná. Typiko! Já to věděl! Ne, zase od začátku. Ty mě to bylo přesně jasný, ale přesně se mi pod nohama ten blok zasunul. Ty já jsem fakt měl skočit na ten žebřík. Ty jo, to ne. Zase od začátku, ne, tady jsou zase ten žebřík. Tak to je v řítě, já nesnáším žebříky. Dobrý, tady jsem ani nemusel vlastně skákat. Tady to mám přepnutý už. OK. Tyjo, ne, já jsem tam sletěl, tyjo, to bylo fakt, já věděl, že mám skočit na ten žebřík, mně to bylo úplně jasný, ale prostě jsem si říkal, ne, to se vysune, no, hovno, to má takový dobrý delay, že to přesně vyšlo, no, o, to má velký delay, čili tady musím na žebřík vloženě, no do prdele, kde to jsem, jo, aspoň, že jsem spadnul sem, že tady musím skákat vyložit celý od začátku a mohl jsem si tady ten žebřík ušetřit, už tady můžu jenom dolů, tady už nemusím skákat, to už jsem zjistil. Já uvažuji, že si tam dám páčku místo toho debilního pressure plateu normálně. A to asi udělám, že to už je na mě fakt moc. Já si tam hodím páčku jednu, a se si hodíme survival. Proč držím ten shift? Kde to jsem? Jo, musím úplně dolů zase. Teďka, proč je tady ta divná vlna? Proč to tady je? Jasně, to jsem měl skočit tady, odsaď jsem měl potom skočit sem, jasně, chápu. Ty, ale to ne. To jsem od začátku. To já říkám, tady to už mi jde, to už s tím nemám problém. Problém mám teďka tam s tím, teda jestli se vůbec dostanu, že jo. Čekejte, tady to chce tu otočku, dobrou. OK, tady dolů jenom. Ty jo,
Já se tady chodím bez shiftu, na to jsem dobrý blázen, tady jsem máme to přešel. Na férovku by jsem si to přešel, no to je fakt skvělý. Říkám, tady to už mi nedělá problém. Tu? Ty jo. Do prdele, zase ten skurvený shift. No to snad ne už. To už fakt ne. No a zase ten shift. To ještě, že tady je ten na ten bohu, že už to nemám tolik potom. Ty jo, ne. A teda celý shift občas mě tak hezky pomůže, ale občas mě to tak skurví. Já už prostě nevím ani co s těma rukama dělám. A počkejte, tady to odkopu. A místo toho si sem hodím tohleto. Zasunul, vysunul, funguje. Ty jo, už jsem slyšel, že mě ten žebřík zpomalí. Počkejte, mám jít tudy nebo co je tady to? Hele, čestka. Čili přece jenom musím jít potom tady tudy, no to je skvělý. Já myslím, že si to tady zkrátím, to není fér. Já jsem se těšil, že tam je zkratka třeba. Jo, tady těch žebříků je. Aha, čili já se tam možná ani dostanu dozadu, já se totiž tady vracím tam k tomu. Hej, já myslím, že to je jeden strom, pak jsem si všiml toho druhého kmena, já myslím, že to je jeden strom. Já se říká, jak se má chuť generovat takový velký strom. Kde je tady vůbec sít? Čili kdo chcete, tak tady máte sít. Typiko! Kde to jsem? Ne. Ne, já už vím, kde jsem. Já jsem si říkal, mám tam zmáčknout shift, mám tam zmáčknout shift, no. Jak jsem ho tam nakonec zmáčkal a takhle to dopadlo a teď jsem úplně dole. Do řiti už jsem tam byl, no a teď jsem úplně dole. Jo. Proč já musím mít vždycky jako smůlu? Vždycky, já už prostě ani nevím, co s těma rukama pořádně dělám, že? Včera, dneska, já jsem se dneska o tom měl dát pauzu a měl jsem se natočit nekonečnou sérii. A dneska jsem si měl dát od nervů se chvilku pauzu, já jsem si říkal, že právě když jsem ještě rozklákaný ze včerejška, že bych tento mohl už dokončit tu mapu. Takže jak je vidět, jak to možná nedokončím ani dneska. Už máme nahráno 12 minut zase, podle stopek. Takže jako ono. Ale to už je jednoduchý. Já tady ten žebřík, ten nesmím hlavně podívat nikdy. Dobrý, tady to jenom se jít dolů, OK. Jdeme, hop, hop. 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 Ty jo, to mě nebaví. Ty jo, dobře. Dobře. Teď pojďme podělat, zase se zmáčko shift, ale dobrý. A tam, kde jsem spadnul, ne? Kde jsem to spadnul? Dobrý. Jo, a tady jsem sletěl, ne? Nebo kde jsem to sletěl? Tady jsem sletěl na tom žebříku. Je to bylo ještě v pohodě, a tady jsem sletěl na tom žebříku, čili bez shiftu. Ty, já jsem skočil stranou! Ale dobrý. Ty jo, jsem měl lak a už jsem se že spadnu. Hej, a mi tady ten roh strčil, to není fér, já to udělám jednoduše. Když to teďka bude chvilku trvá, ta pohoda. Ty jo, to ne. Rozkopej to. Ale to tady nebudu nějak potřebovat, když tak si to sem dal zpátky. Jo, dobrý, dobrý. Nahoru, ne, ne, tady jsou ty žebříky, na který jsem koukal tam ze spoda někde. Jasně, to jsem koukal tam od té čestky, to si pamatuju. Hele, tam je začátek. Jsem se neuvědomil ani, že jsem to jako vlastně obešel tady ten kopec jenom. To jsem už jenom takový kousíček. Co je tamhle to? Tam něco je. Ty jo, ne. Hej, jako tady se mám dostat jak? Do prd.
Prda, zase jsem svatěl, ale naštěstí ne zase tak nízko. Dobrý. A tady si dáme prostě boky na férovku, si tam dám boky. Takhle blok bude ještě tady. Blok. A prostě na to kašu, jako já ty žebříky fakt neumím. Dobrý, dobrý, že se tady proletím. A jako... Mě říkejte, že to tady skáču zbytečně. To mě ani neříkejte. Vím, že tady jiná cesta není. Jo, jasně. Na vlnu. A potom jdou na strom. A volu, když ho minu, tak se vlastně ani nic nestane, že tady skočím dolů. Jasně. Kdybočka, kde jsem byl? To jsem byl... Tady. Tady jsem byl. OK. Omlouvám se lidi tady za to, ale prostě... Říkám, já to neumím. Ty jo. OK, teďka už to je v pohodě, ty bloky. Dobrý. Ty jo, to ne. Vím, že jako jestli tady spadnu, tak umřu, jako jo. A já se do té vody netrefím. Ale dobrý. Ajka dolů. Pohoda. Jo, a tady musím jít po žebřících a tam něco je dole. Čestka. Ty jo. A ne, počkat, to bude pohodička vlastně asi, ne? To já doufám, že jsem šel dobře. Jo, a se shiftem musíte jít. Musíte jít se shiftem nebo s mezerníkem, já to radši držím se shiftem. Ne! Tak to je teda dobré jako cheater tady to. Já jsem si neuvědomil, že vlastně... To zase game mod. Mě nebaví. To nebaví furt přepínat takhle a tady se prostě uděláme takový checkpoint. Jo. Tak já jenom, že já jsem si neuvědomil, že vlastně ono mě to, že ono to vlastně vynuluje ten shift, co držím. Ty vodě, dobrý, lajkal se se shiftem. Jasně, a já to radši dělám s mezelníkem, že to je rychlejší. Do fuck off! Co se tam zase stalo? Ještě tady aspoň mám ten checkpoint. A kdyby jsem ho tady neměl, tak se ho udělám teď, kdyby jsem se ho udělal teďka, to je jedno. Ale jako... Počkejte. Do prdele, zase jsem svetěl. Jak to? Já prostě držím mezerník a on se ten blbec na tom žebříku neudrží. Takže asi se shiftem. Ale vím, že se shiftem mě to nefunguje. Do prdele zase. To já fakt ty žebříky nesnáším a tady to je... To by se nemělo jmenovat Around the Hills a mělo by se to jmenovat žebřík. Tahle mapa. To snad není možný. Do prdele zase jsem svetil. No já tady na to prostě kašlu, na ty žebříky nemám. A já to tady prostě přeletím. Konecka, fakt na to nemám náladu, ale jsem ještě nastavený ze včerejška. Dobrý. A je to tam. Je to sem. To už. Dobrý. Tohle je podzemí. Pistonová část. Checkpoint 2. A páčka.
Dobrý. Jasně, božka. No tak to se nedá ty prču, ne? Jo. Takhle, když na to šlápnu. Tak to je hodně dobrý tady to. Ještě, že tady je tohleto. No a budu mít problémy pomalu asi tak. Dvakrát. Dvakrát. A tady to je v pohodě. To je takhle hezky vylezu a jsem v pohodě jako. A mě teda zajímalo, na co jsou tady ty checkpointy, když neumírám. No tak ono asi, kdyby jsem, když tady byla nějaká lava, tak aby jsem prostě měl možnost. Ne, tady to není na páčku. No do prdele, co to je? Já si nic srandu. Ty jo. Jo a to si mi děláte prdel, ne? Jo, dobrý, ajka na žebřík, ne? Jo, a tam je česka nahoře. Čili tu si vezmu. Je, já jsem to zahodil, ne? Pojď sem. Já se možná to nedám. Dobrý. Hej. No ale jako tady jsem asi skončil, jo. Tyhle, jako jak... Tyhle. Pryč. Zůstaň na bílém bloku a zmáčkni páčku. Pro dva hráče, na reset nějaký. Počkejte, stát na bílém bloku a zmáčknout páčku, jako jak mám zmáčknout páčku, když jsem na bílém. Jasně. Aha, mám je takhle vysunul, paráda, to se mi líbí. Tak to by bylo hodně dobrý. Tady pravděpodobně... dostanu následující. A tomu nerozumím. Co to je? Co se stalo? Něco se vysunulo. Typiko. Já už vím, co se stalo. No jasně. Tyjo, dobře já. Na jeden zátah. Hezky. Tak to se nečekal, jak to bylo hodně dobrý. Tyjo. Viděli jste to? Na jeden zátah jsem to dal. Ho, ho, ho. Těžký, rovně, lehký doprava. Tak to je hodně těžký. Jsem si chvilku myslel, jestli bych to neskusil. Tyjo. Tak jo. Dobrý. Joj, teď mě tady strčil tenhle ten blok a dobrý, ještě jsem to vymanévroval. Dobrý, ty vole, já tady mám úplně strach, ne? No, že už jsem taky docela vysoko. A tady to skáchá znova, to už by mě nebavilo. Hezky. Hezky. Teď to neposrat. Dobrý. Já tady by jsem byl, že by jsem šel tím těžkým, a jako kvůli teďka. Tudy? Ale není to ten most? Jasně, to je ten most, tak to je dobrý. Ale červená torč. Zkusíme se projít po mostě. Schválně, kam to vede. Tyjo. A jdeme dál. Eka nevím kvůli totiž. Ještě tudy. Tudy to nikam nevede. Co tady tudy, když to zkusím? Ty vole, já se tady úplně procházím, jako by úplně v klidu, ne?
A tady tolika musíme takhle. Dobrý. Tady je čistka. A jako, to jsem si tady teda moc nepomohl. Ty vole, já se tady manévruju tě díry prostě úplně. A teďka si musím tady tudy, že? Tady nic není, tady tudy se nedostanu, čili musíme tady tudy takhle. Já už myslel, jo, je to čistka. Já jsem si říkal, dobře on. Tak to by mě nepadlo jako schovat do stropu. Já si když myslel, je to nějaký zase bug, že mám oranžový dřevo a on nakonec ne. Ty jo, dobrý. A jsme tady. A tam je další česka, vidím na stropě. Já jsem se kupuje ty díry. Voda. Těžká cesta dolů. Ta vlna. Lehká cesta dolů. Cesta nahoru je napravo. Tady. Ty jo. Tady si vezmu tu čestku a zase železo jenom. Počkejte, tady něco je. Tady je dřevo pod tím. Mám to dřevo skopat? Hej, jak je to zasněžený? Proč je to zasněžený? Koně, neříkejte, že takhle zasněžil les normálně. Úroveň. 193, ale neříkejte, že... Tady bříza zasněží. A strom vedle ne, jako jo. A to je přitom ještě vyšší. O mě neříkejte, jako co to tady zase je. Ale jasně, teďka půjdu tam a tam je další čestka, si musím. Dobře, takže pamatovat, u žebříku je čestka. OK. A tam jsem se teda ještě nedostal nahoru do věží. Tam vede nějaká cesta do těch věží. Se potom zkusím mrknout. Op. Tak, jakže to tady psalo? Voda těžká, vlna lehká, jdeme na vlnu. Voda, mě zajímá, kde takhle udělat voda, aby prostě levitovala, to by mě zajímalo, to mě ještě tak někdo napište, prosím vás. Jak kde takhle udělat voda? Sejít. Tyjo. Použij vodu, aby ses dostal na vlnu. Skoč z vlny do další vody. Lehká vpravo, těžká. Těžká vlevo. Jo, dobrý, tady je ta čestka. A už máme 14. Tak pak je hlavně někde nestratit. Dobrý, já to bych se vlastně tady tudy takhle potom dostal. OK. Takhle pohodička. Já se tady našli akorát se shiftem, že má jistota, ale vidíš, tady můžu. A to vypadá dobře ty kamenné střechy. To je docela dobrý s tím dřevem, ten design. Co se ta páčka? A jak mě pomohla? Ne, žebřík. Čekejte, jasně, já tady si pomůžu. Si vlastně ušetřit ten skok. Tu i dolů, nebo? Tohle je jakoby útes. Část s vodou. Checkpoint 3. Tady je ten checkpoint. Jasně jsem dojedu minecartem. Co se taky mám to? Ne, část s vodou. Tady jsem u té vody. Jak se mám jako dostat přes tu vodu, co je tady napsáno. Nepadej přes okraj. Umřeš. A do prdele, tak tady asi to železo ztratím. Já tady určitě umřu. Proč tam je voda pod tím? A tady nic není. To není fér. Já nechci to, že ho zastratil, už jich mám 14. Ko? Jo, to snad ne. No, já neskočím ani na druhý blok, no však jo. Dobrý. Jo. A voda do prdele. Jasně, tady musím držet mezerníka jakoby v tom plavat, jenomže to bude, proč si to potom uvědomí včas vždycky, když máte mezerník zmáčknout.
A máme nahráno 29. Jsem to teďka zapomněl nějak kontrolovat, jsem se do té mapy úplně zažral. Jasně. No dobře. Tady musím si se tu otočku, jenže to jsem tu otočku musel tak někdy zvládnout. Zase, držím shift a už jsem se na tom bloku zaseknul, viděli jste to? Už jsem na tom bloku byl a pak jsem teprve z něho spadnul. Nebylo to, že by jsem ho úplně minul. Ty vole, já to neskočím snad už. Tak se tady fakt bojím, že spadnu jako. No má určitě pravdu, že ono to je fakt už docela vysoko. A já to železo nechci ztratit. Ty jo, co jsem si to vybral za mapu, co to je zase je. Dobrý, jsem tu, teďka do vody. Jsem ve vodě, teďka tady mám nad hlavou blok. A ten tady není potřeba. Do prdele, já tam držel shift. Já tam držel shift v té vodě, já jsem si to vůbec neuvědomil, že tam musím držet mezerník než shift. A jak už jsem prostě natrénovaný s tím shiftem, tak jsem tam držel shift místo mezerníku. Je, ne, poslední, no to snad ne, tam takovýhle kus, a tady to nedám. Na to nemám čas. A ještě to hodím takhle blbě. Ty a to ne. Ty jo. Počkat, těžká cesta voda, lehká dole. A to druhý nepřečtu. Na checkpoint. A to takhle prostě občas budu dávat ty checkpointy. Nahoru, nahoru. Checkpoint lever, páčka. Kde je ta páčka? Nebo kde je ten checkpoint? Lidi, vidíte tady někde ten checkpoint? Já ho tam nevidím. Aha. No, že ten zase potom musel sk... Aha, tam je něco bylo. Byla určitě Česka, čili já jsem ještě skočil mrknout. Nejsem si to vůbec nevšiml, popravdě. Jo, tady je další, ha, první zlato. A mám tam prej pro motivaci. Já si potom tam, potom na fórum, Minecraft fórum podívám, kolik za to přesně. Počkejte. A jako tady to se nevysouvá? Nebo jako co tady s tím? Já stejně bolím, musím tady dolů na tu... To já jsem se nějak teďka dotknul té vody. Nebo proč jsem měl to modrý před očima zase? Jasně, takhle bych jsem šel po modrý. No ta ne po modrý, po vodě. Proč mu říkám modrý, když to přitom je voda? Takhle. A dostal bych se vlastně sem, tady to jsem si jenom takhle hezky obešel. Ne, žebříky. Za tebou. Co je tam za mnou? Čili já se přece jenom fakt dostanu tam nahoru a tam už by možná mohl být i konec, to tak vypadá podle těch baráčků. Není tady zase něco ve stropě? Nebo na stropě? Zase, že ne. Hej, já už jsem dobře vysoko. Už jsem dobře vysoko. Ha, ta kráva na tom ne. Máme jsou dole ty baráčky, mě by fakt zajímalo, co v nich je. Tam je někde, myslím, začátek, tam tím směrem, nebo... Já myslím, že nějak tam tím směrem je začátek. Ale tam je něco zlatýho. Já se nebudu muset dostat taky, že to je ještě hodně daleko. To je ještě pěkně daleko, ale je tam vlna, že se vám musím potom dostat. Ale to je nějak tady tudy, ne? Ale tady to někam vede. Co tady je? Nic? Tyjo, tahle mapa by se mi pomohla dělat do gameplay budovy, jak to tady je hezky rozestavěný a to. Než takhle do nervů se spíš do gameplay budovy, by se to mohlo pomalu i zařadit. Ne, voda. A z vody na žebřík, no to si mě už děláte kompletně srandu, ne? Dolů? Mám skočit dolů? Jo, tady mám slíz dolů. Tak já se úplně bojím, ne? A málo jsem to minul. Čili jsem se bál úplně oprávněně. Že jsem to málo minul, tu kostku. Mě žebřík úplně odklonil. Kdyby tam byl normálně skok, tak by to bylo lepší. Co tak tady máme? Skoč odsud, těžký. Skoč odsud, lehký, jasně, mám potom skočit tamhle dolů, čili já, dobrý, skočil jsem to, a je co trefit, těsně, těsně,
Ale dobrý, trefil jsem se, mám 25 FPS, tak jak hraju na serveru, to je pohoda. Obej mi zeď, aby si skočil výše. Efekt skoku z vody. Nechápu. Třeba to tam potom uvidím, až tam budu toho. Ty jo, teď jsem to, teď mě to dobře od to... Těžký, doleva, lehký, doprava. Je vám asi jasný, co si vyberu. Dobrý, čili tamhle ta cedulka zase mě ani netýká. Teďka sem? Ty piko. Tam neskočím, co? Nepadej dolů. Potřeboval jsem tam ten žebřík na něco. Aha, čili tady jsem si moc nepomohl, ale pomohl přece jenom. Že potřebuju se dostat tamhle. Dobrý, tohle se vrátíme. Dobrý, dobrý. Teď si tady takhle malinko popojdeme. Zase! No ale... Dobře, jo. Já na to kašu. A to nemám fakt nervy, jako dneska nemám nervy ani čas. A já to se prostě tady s tím mordovat, no dobrý. A mám nějaký lagy. Dobrý, už je to asi normální 30. A jsem tady nahoře. Chci tě spát čítám, ale přece jenom. Tohle je dolů z kopce, checkpoint 4. Zase tady to, to ne, to nemám rád, takové ty žebříky, počkejte. Co je tady? Tady něco je? Minimálně Česka by tam mohla být zahodněna. Ale páčka, já věděl, že tady něco bude ukrytýho. Pěkný výhled. A tam je dole začátek. Já věděl, že někde tady za tím kopcem. A tady to bylo ty moje nervy včera, to si pamatuju. Hej, tak teď to vidím celý a vůbec se mi to nelíbí. A co je v tom druhém baráčku? Proč jsou ty dveře takhle blně? Je tu něco? Jo, je tu něco. Aha, já tady možná musím takhle. Na knihovnu, jenom že tady jsem musel skočit z toho žebříku debilního. Ale mě tady sere. No to se mi snad zdá. A jako žádný účel to tady nemá, čili tohle se mě kam plácnu. To jsem si tady moc nepomohl s tím žebříkem, do prdele! Takhle to tady nějak bylo. A nevím, kde bylo, tak tamhle to je. Co se tady skočím dolů? Tady je žebřík. Jasně, tady je tohleto a tady jsou jenom checkpointy. Typiko, co mám se šel dolů hezky. Jasně, a tady to je takhle. Jo, kdybych sem spadnul. To se mi líbí, takhle je to tady udělaný. Co se stalo, kdyby se skočil jenom na tu vlnu, že by se nešel po žebříku a udělal by se to takhle? Nic se nestane, ne? To se mi líbí, takhle ty pruhy vlny. Mě to tam strčilo. Já jsem asi neměl držet ten shift. Kde jsem byl? Já se skočím od začátku. To je v pohodě tady to. To je v pohodě takhle. Já se takhle skočím od začátku, poctivě. Jasně, tady se nemusel skákat, tady to stačilo jenom sejít. A to nic není? Cože? Já chci cenu, já chci odměnu. Tohle by tady nemuselo dělat dobře. Je. Dobrý, ještě se zmáčko to S, to mě trošku vrátilo. Dobrý. A tady zase ta páčka dobrá. Stane se něco, když skočím dolů za tou páčkou? Vlastně ne, mě to tam podle mě pomůže, ukažte. No jasně. Tady jsem si vynechal hezky tenhle ten blok, ale tam jsem skočil, tady. Počkejte, tady to někať vede.
Jasně, a tam je checkpoint nahoru, když by jsem takhle spadnul, jasně, pochopil jsem. Tady něco je? Tady jsem zavěl, jsem něco udělal, to byla torčka. Záhadné místo. Tam jsou žebříky, tam nejdu. To se mi nelíbí, tam jsou žebříky. Tady to je zase slavný žebřík. A jsem na mostě, jsem na tom slavném mostě, který jsem si včera screenoval. Já už mám zase nahráno 40 minut, ale dneska už to dohraju. Lehká doleva, těžká doprava. Tohle je zeď, užij si to. Jo, to je tady ta voda, že já se jí takhle hezky vyhnu. Pomocná páčka. Hraje pěkná hudba. Já to možná zkusím zašířit, abyste to malinko taky slyšeli. Ale ono to je. Já tady to mám ještě, jsem farmil Endermany. Vypnutý ty zvuky. Máčknu to? Došáhnu tam? Nedošáhnu tam, škoda. A dobrý, tady to je v pohodě. Takhle to je v pohodě, když to takhle není pád úplně někam na začátek. Jako tam k té posteli, jak tam mám tu postel. A teďka si uvědomuji, že tam byla noc a já jsem vám nedal vůbec zde. Hej, co mě tam blokuje? Tam mě něco furt blokuje, mně přijde. Jestli to je ta cedulka, nevím, a furt mě přijde, že mě tady něco blokuje. Dobrý. Tlačítko. A co se stalo? Počkejte, tady se něco stalo. Aha! Čistka, ale zase prázdná. Počkejte, ale tam něco pod ní je. Není tam něco pod ní? Když to skopu, tak tady je zlato. Ale to rukou nevykopu. Každé to rukou nevykopu. Nebo jsem si měl udělat krumpáč? Ale na zlato potřebuju železnej, ne? Aha, to je zlatý celý. Čili to jsem kopat neměl ani. Já myslel, že tam není. Proč? A počkejte, co jsem tam udělal tím tlačítkem? Počkejte, já se na to musím podívat znova. Každé dovnitř? Kam to vede? Jasně, takhle, a tady jsem si to zamezil, jasně, pochopil jsem, aby jsem se dostal k té čestě. Každé, když to otevřu, aby se tam měla nalejt voda. A tam to někam dolů steklo, doufám, že se tam nic nerozbil. Jestli jo, tak se omlouvám. A tady musím zpátky dolů na žebřík a tady odsaď tamhle. No dobře, že to už jsem... Ale... A zase prázdná! A já jsem teďka někam dolů zahučil. A já to tady nechci full grifovat takhle. Takhle, ani to pomalu nevypadá, že tam byla díra. Neskočím to rovnou, že jsem si ušetřil tamto, no jasně. Že mi to nenapadlo už dřív, ale tady to prostě neskočím, to je... Čili to uděláme jednoduše, hop. Hop. Jako já už mám natočeno 40 minut a dneska jsem to docela rád dotočil už. To video. A nechci mít dvouhodinový video. To 43 minut, to je ještě víc než pomalu včera. Ne! Mě ten žebřík vždycky schodí, mě tam vždycky pozastaví, já to neskočím potom. Jsem úplně nahoře? Jsem. Nahoru, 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 dobrý. Má to tady nějaký účel? Tady je prázdná cedulka, tu nic není, a to jsou torčky. Stane, když to takhle podejdu. Jasně, to jsou checkpointy. Co je tady vevnitř? Nic. Jasně, takhle se tady vždycky vylezu nahoru, když spadnu. Pochopil jsem. Tady je led. A tady je zase ona. Tady hraje pěkná hudba. A já už ten checkpoint hnedka využiju. Mě zajímá, co je tady ten pressure plate. Nebo jestli to tady je jenom nějaký... Já jsem nic neslyšel, že by se stalo. Teda pokud jsem tam něco teďka nespláchotím s tou vodou, jak se mi tady pustil do ty díry. To doufám, že ne. Když tak mi napište, co tam bylo za tím pressure platem. Tak si tu mapu stáhněte, jenom mi to napište, nemusíte to skákat. Tady jsou nějaký dveře železný. Jasně, a to by se mi otevřelo. Díky tomu pressure platu už jsem to pochopil. Účel tohle? Jo, dolů. Chápu.
Furt to zatím chápu, zatím jsem nějak nebyl ztracený nebo něco takového. A tady je checkpoint. Nebo něco takového. Vítej na ubočí kopce jménem Kabin. Ano, jsi pověřen nějaký GTFO The House. Nebo jsi pověřen tady v tom domě. Help, lever. Je tady něco? Ne. To fakt hraje pěkná hudba teďka. Co mi líbí. A jako tady jsem si asi i tady nahoru. Pochopil jsem. To je ta pomocná páčka, co zostaneš si ji vysunu? Aha, mohla měla být takhle. Pochopil jsem. Čekajte, a kudy teďka jako? Neříkejte, že musím tady dlouhu. Skočit tam, tam to nejde snad ani. Co tam je? Je cesta ven, ne? Určitě tam bude cesta ven, nemůžu, jak se tam mám dostat. Jasně, už asi vím jak. Už jsem asi na to přišel, už jsem doma, OK, pochopil jsem. Tudy. Nahoru. Takhle si to obejít. Jasně, tudy. A na žebřík. Hnedka tam budu. A tady by mě strčil zase roh. Teď už mě nestačí nic. No a to neskočím ani s tím, ale tady je balkónek, hezký výhled. Kde je začátek? A mi to něco svítí, to se mi nelíbí, proč tam svítí? Tam určitě budu muset potom mít, tam je něco dole, tam pak asi skočím ze zhora. OK, ale je to dobrý, sice chvilku to trvalo, ale přišel jsem na to, co tady mám udělat. Já se nikdy nevšimnu, co se tam stane, já tam vždycky nějak z toho žebříku spadnu, už jsem vždycky na žebříku a nějak z něj spadnu. Dobrý. Takhle, a jaká mě nesmím zahučet dolů. Já se tam netrefil, no to snad už ne. No jo, teď jsem se chytnul do pavučiny, tady je nějaká pozorovatelná, co je tady. Jasně. Knihovna, žebřík, opět žebřík, to jsem se na ten žebřík musel dostat. Skočím to tam takhle, skočím takhle, a skočím to potom tam, na ten glowstone, neskočím to na glowstone, co je tady to, to mi zase určitě nějak pomůže. A je vlastně pomocná páčka. Ne, já jsem se chytnul do pavučiny, to tady budu 3/4 hodiny. Šel by to rozkopat? Nenávidím pavučiny. Co je tady to? Doufám, že to potom zase nebude taková ta časová úloha nějaká. Jo, takhle, to pak je tak těžký projít s pavučinou. Těžký to není, nepříjemný to je. Kráčí se šiltem, že on mě to potom pustí a spadnu. Jasně, už je to tady. A jsem v nějaký jeskyni. Ano, tohle je labirint. Jednu cestu si otevřeš pomocí pistonu. A také vlna ti nepomůže s tímhletím. Nechci být prostý. Labirint a budu tady takhle běhat jak myšička v tom labirintu. OK, čili to nic není. Co je tady? Taky nic. Počkejte, nemám tady něco skákat nebo nějak tak. Tady to jde skočit. Jo, jak tady to bude hodně dlouho. Já tak, dobrý. Co tudy? Teďka zkusím to jít rovně. Aha, tudy jsem šel. Čili takhle. Tyhle, kudy to tady může vést? Tady to nikam nevede. Tam jsem byl, tamhle. Já se musím nějak dostat, kudy se vůbec musím dostat, jako já jsem, tady jsem to moc nepochopil, popravdě, já se tam vrátím. Musím ještě něco vymyslet. Jestli tady něco nepomůže. A zkusíme dolů. A jestli tady něco není. A nic není. Počkejte, já mám vlastně páčku. Aha, já jsem to asi obešel z druhé strany, no tak to je jedno.
Jasně, a tady bych skočil ze zhora z toho labirintu, pochopil jsem. Čili tu páčku si vezmu zpátky. Ta se mi bude asi hodit ještě. Ne, tady to nemám nervy. Nervy tam doletím, už jsem tam byl. Už jsem tam byl, poctivě. A teďka se musím nějak dostat tady, podle mě nahoru, ne? Já musím se tady dostat nějak nahoru? Já to nemám nervy, labirint, to je prostě... Zpáteční vozíky. Radši si takhle dva vezmu. Co je tady? Železo. Umístím Minecraft na... Minecart na té... Start, sedni si a zmáčkni páčku, jak schválně. Typiko, snad nejdu zpátky. Kudy dojedem? Nebo spíš kam dojedem, ne? Kudy dojedem, kam dojedem. Co, vrátit se můžu snad vždycky. Hej, to je dlouhá cesta. Ty to vypadá zhustě, jak to takhle je žlutý, ale tyho, to tady toho ještě je. Mě to zajímalo, jako, jaký to tam měl účel, ten labirint, no jsem nepochopil. A něco je? Vezmi minecart, mám. Mám položit minecart na koleje. Jakoby do něj strčit a zapnout tím nějaký mechanismus. Zastavující páčka? Zastavující páčka. Čekejte, mám ho položit na koleje, ale kam? Tak si ho položit sem a strčit. Čekejte, něco se otevírá. A nevidím vůbec co. Aha. Čekejte. Čekejte, tak tady to ne, to se mi nelíbí. Tady položím ještě ten druhý, strčit do něj. Já mám nějaký logy, to se nedá. Není ho nějak buklo. Či já tady ten jeden nepotřebuji. Mě bude začít zatím tady ty dvě. Mám žádný se nestěl mi bugy. Hej, já prostě nevidím, jestli ty... Já mám prostě průhledný občas ty kostky debilní. No, mě to ještě hitne. Na to seru. Na to nemám nervy. To je fakt pro nějaký ty... Dobrý. Bo nějaký divný. Vypni, jasně, tady takový jsem to vypnul. Čekejte. Nechápu. Jo, jasně, tu iva musím mít, to jsem předtím přehlíd. Hej, to je velký! Já to nechci točit na tři části, to už fakt ne. Pochopil jsem. Tam jsem asi neměl skákat, ale prasátko, schodíme. Bum. Chudák. Umřel. Hej, to je velký. Hej, jak je to úplně taková rovná země, ne? Takový kousíček mezi těma kovcema, to vypadá zajímavě. Hej! Taký skyblock, ještě shooter by tam mohl být. Hej, co, já to tady takhle... Šup, pátky game mod. Historie. To je nějaký update, který je tam nainstalovaný tady. Lidská historie. Městská historie.
Jo. Tak prostě jsem... Já myslím, že jste to všichni pochopili, ten příběh, co je chce právě. Další destinace je dolů. Tam se netrefím. Já doufám, že jsem měl i tady tu, no jsem ji přece jenom furt po vlnách. Netrefil jsem se tam, okej. Okay. Nic není, ale tady je bílá vlna, čili tudy. Co to bylo? Co mě tady hitlo? Nebo jestli to byl nějaký zpětný hit tam toho, jak jsem se předtím netrefil do té vody. Nevím, podle mě to mě teďka hitlo, nebo jestli byl nějaký lag na serveru. Ale tady je čestka. Omlouvám se. A já už jsem se tam možná potom dostal, tak to je jedno. A jka dovnitř. Pamatuj, že schovaný místa můžou být schovaný kdekoliv. Nad tebou, pod tebou, za tebou a ve mně? What the fuck? Co nepochopil? Čekejte. Hej, tady to nechápu. Co se tady má dělat? Tady odsaď přece nejde skočit sem nahoru, to je bytomus. Tady nic není dál. Čekejte, možná musím sem dovnitř, co tam nějak. A já už mám nahráno 57 minut, na to snad ne, na 56 a půl. To máš za ukouhování. Nějaký XPčko tady, jo to možná bude z toho prasete. Bonus, tak tam nejdu. A tady musím po vlnách zase. Dobrý. Dobrý. Víš, to jsem tady v té věži, to si pamatuju, jak jsem na ní předtím koukal. Ne. No a teď jsem úplně spadnul dolů, no to snad ne. Jak jsem z toho žebříku, jak z toho žebříku můžu vždycky spadnout? A držíš shift a stejně z toho žebříku nějak sklouznu dolů. Můžete mi někdo říct, jak? Jak se mi to může vůbec podařit spadnout z bloku, když držím shift? No, fuck, jo, dobrý, měl jsem láka, když jsem skákal. Zase, držím shift a z té z toho žebříku spadnu. Já uvažuji, jestli tady to nebudu hrát s webkamerou, to nervuju se, abyste vždycky viděli ty moje obliče. Když to by asi nedopadlo dobře. Dobrý. Já se to spadnu, to jsem spadnul z tohohle dlouhýho, co? Ne, zase! Zase jsem nás spadnul z toho. A já nám asi zase místo toho blok. Už to tady zastočím hodinu. Má 8 a 50 minut, to je prostě. Se nám bloky, už na to dneska nemám nervy. Kou se fakt jenom těším, až to dohraju. Čekejte, kde mám to skoro tady. Jo. Nesmíš minout tenhle skok. Tak to asi minu. Jasně, protože bych umřel. Tyhle, tady toho je. Ne, tady to je ta věž, na kterou jsem koukal. Jsem viděl tam nahoře ten plotek, co je. Já se zapadal slunce, tak já vám hodím ještě den. Ha, jak se na něj mění ta 0 a 1, to je dobrý. Tady je timeset. Mě potom zajímalo, jak bude vypadat ta konzole, kolikrát jsem si ten game mod dal, to vám tam schválně potom napíšu do popisku. Toho není správná cesta. To je asi nahoru, co? Jasně, tady je checkpoint dolů, když by jsem spad. Ještě je tady ten žebřík byl, už by jsem spad. Tyjo. Ach jo. Co tam píše? Nesmíš spadnout. Jako mám skočit dolů? Čekajte, já si přemýšlím, jak si to tady nejdřív udělá. Tady jsem fakt nespadnul. Tyhle, tady to bude nejdelší nervusa.
Dobrý, nespadnu sem, jako je dál. Obejít si to. Já si nadej žebřík, samozřejmě, že tady spadnu. Nahoru. Tady nic není. Jo, tady je žebřík. Hej, pojďte se, jak je to velký, to je ale tam je čestka, tam chci. A tam je další čestka, tam taky chci. Co tady píše? Ukrytý úsměv. Mám to jakoby dát na to fórum, když to najdu. Ukrytý úsměv, to mám, to může být cokoliv, co to zase za píčovinu. Ajka naproti. Čo, dobře, vám jsem to tady přeskočil. Dolů ne? Jasně, že tam se zase já netrefím. Ku podivu trefím. A jdem dolů. Takhle. To 2 hodiny. Hodinu už to natáčím, teďka to je hodina a minuta. Na stopkách. Co dál? Jo. Myslím se něco, když skočím dolů, vyspadnu. Doufám, že ne. Jo, tady je blok. Jasně, tak. Tady už tak vysoko nejsem. Ale to neznamená, že můžu spadnout. A zachytil jsem se stromu, tak snad se to ještě podaří nějak zachránit. A musím stejně dolů. Musím dolů a teďka vylíz nahoru. A dobrý, ale on je ten checkpoint docela inteligentně mezi těma kostkama, že to jsem se zase moc nevrátil tím, že jsem spadnul. Tam jsem se akorát vlastně jeden skok přidal. Ale je to dobrý. Dobrý. Najednou, dobrý. Dobrý. A teď se netrefím dovnitř, já už to vidím. Hezky, jsem tam. Na knihovnu. Já už fakt dneska nemůžu. Včera 40 minut, dneska hodinu už a 2 minuty už. Jako už prostě nemůžu dneska, ale já už to dneska chci dohrát. Teda pokud to bude vůbec možný dohrát. Tak teď jsem měl lag, do fuck off. A teď jsem úplně dole, do fuck off. A málo jsem i umřel. A už nevím, umím vylíst ani po žebříku. Tak fakt jsem měl teďka lag, teď jste to viděli. Dobře, takže zase dolů a zase můžeme od začátku. No ne, od začátku. Kolik na žebřík od začátku. Takže musím napísnout telefon na nabíječku, jak mám tady puštěný ty stopky, jak už to spálilo 40%. Z těch 60, takže to budu muset píchnout na nabíječku. Za chvilku. Teď se netrefím do footer, já už to vidím. Tyjo, hodinu na to, tohle snad nejdelší mapa, tady toto. Včera 3/4 hodiny, dneska hodinu, tyjo. Ještě jsem to včera nehrál najednou, že to jsem fakt už nedal. To by bylo fakt dlouhý už potom. Jasně. Ajka na žebřík. Musel bych na ten žebřík skočit. Jo, to je tady to, když mám na hlavou blok a musím takhle to přenést, jasně. Takže už se nepamatuju, jak se to dělá. Rozběhnout mezerník, tam, že to nejde. Aspoň, že tady nepadám nikam dolů, to je jediný pozitivní. Ty já se ho netrefím, já vždycky narazím nějak do toho rohu. Zase jsem nějak narazil do toho rohu. Žebříčka, že úplně dozadu a rozběhnout se nefunguje. Možná, že si ten blok nad hlavou nerozbiju zase. Nebo takhle. Možná být inteligentnější. No. Točku vrátím. Byla tam, ne? Ty to jsem si pomohl, fakt. Musím tady tu otočku moji? To jsem pojmenuji Gorova otočka, nebo já nevím. Kudy teďka? Táme? Te blázni, tam neskočím. Potřebuješ se dostat na dno bazénu. Jo, dobrý, ale tady ta střecha docela dlouhá, že to by se... Já tam netrefím. A musím se dostat na dno, není tady něco ještě ukrytýho, když jsem nahoře. Není žádná čestka, tady není, takže jdeme dolů. Čekejte. Ale čestka? Takže já ji neotevřu.
Hej, neotevřu tu čestku, jo. Druhá páčka, už mám dvě. Co s nima? Počkejte, jo, tady další čestka, železo. Tady ještě něco. Tady je železný blok, ale ten nepotřebuju. Jo, a tady musím na skokanský můstek. A jako, jaký to tady má účel? Ale neříkejte mi. A tam nic není, kurník, no nic, zkusíme to přeskákat, jako. Jiná možnost není. Když to takhle zkusím přeskákat. Kážeš to, že jsem neotevřel tamhle tu česku, musím ji otevřet, já už jsem zvolený snad. Už se ani pamatuju, jestli jsem otevřel tu česku dva nebo ne. Proč to tu znám, ještě mrknu. Jo, neotevřel, taky zkusíme rozbourat. To bude trvat hodinu, takže na to nemám čas. No, čas, že už teďka natáčím hodinu. To fakt tady to video toho, co byla půjdu dlouho, ne. Dobře. Já to. No, tak se aspoň trošku pokoupeme. Dobrý. Ty jo, ne. No, 19% v mobilu, ty jo, to bych se fakt píchnul na běžku. Za chvilku. Dobrý. Tady mám nad hlavou bloky, to mě štve. Počkejte, vlastně tady je žebřík na straně, já jsem si říkal, že se musím dostat sem nahoru. O! Málo jsem sletěl, debilní poty. Hele, já mám dotaz, potřebuji tady ty žebříky? Nebo je to skočit takhle? No jasně. Málem jsem to přešel. To by mě naštvalo. Ještě je tady aspoň není nikde žádná láva, že se vám aspoň... Ty vole, já jsem to přešel. Ne, už jsem tam byl. Aspoň od začátku. Sej to, kde mám nad hlavou ty bloky. Omlouvám se, jestli jste slyšeli nějaký cvakání klávesnice, ale jako... Už to fakt mám dneska. Docela plný zuby. Hodinový nervuju se, no to jsem snad ještě neměl. Ne, snad, ale neměl. Čeho to bylo maximálně kolem 45 a 40 minut. Včera teda 49, ale... Počkat, ale jsem se tady nějak ušetřil. Měl se teďka už snažit všechno šulit, aby jsem to měl co nejdřív. Dobrý. Dobrý. A co je tady dole napsanýho? VIP spektátor. Jasně. Já nemám VIPčko, a co tady? Co tady napsanýho? Ale přečtu. Jasně, mám použít páčku, kterou jsem našel na dně. A já už mám dvě. Ježišmarja, kam jsem jí strčil? Ne, nepadej dolů. A jsme tady. A teďka kudy dolů? Já se vám zase netrefím. No i to říkám, že se vám netrefím. Já to prostě takhle nedokážu trefovat. A ti to jak se velký, jak se vám prostě netrefím. Ty. Nahoru. Dobrý. Tahle část byla jakoby zasažená nejvíc. Něco se tady stalo. A jo? Jako co tady má za účel? Hele, čestka. Iron? Já chci taky nějaký zlato, já chci mi sudají počet těch zlat. Jo, do... ne. Já jsem říkal, že skáká nahoru, tak kudy? Tady zase nějak... Mošu? Na strom, ne? Teďka musím. Na strom. A nahoru. Teda doufám. Teďka tohle by fakt klidně mohlo jít do gameplay budovy. Můžu... Jakože můžu stoupat po plotkách, jako jsou tady ty, nebo chodit. Čili teďka musím sem. Ne, ploty. Nenávidím ploty. Ale dobrý. Tam na poprvý, to jsem tam poprvý, co jsem jim povedl skočit na ploty na poprvý. A dolů? Co je dole? Ne, tady jsou žebříky zase. Co je tady? Nic. Jo, dobrý. Tady je checkpoint, ne? Mhm. Checkpoint, a já jdu teďka sem. Dobře, už jsem... Mám jít ven na balkon, abych viděl, kudy mám jít.
What the fuck? Nepochopil jsem. Je lak. Dobrý. Já jsem podle mě měl jít na tu vodu. Já nevím, kudy mám skočit teďka, lidi, poraďte mi, kudy tady odsaď. Tady to moc nechápu teda, jako teďka, než jsem se přiznal. Tady je torčka červená, kde je další? Kde je další torčka? Kde to tam je nějaká vlna. Balkon. Zkusit skočit tady jdou na ten potek. Počkej, pomůžu si malinko. Nebo to je tady úplně zbytečný. A tady je torčka. A tady na trapdory. Jasně, už jsem doma. Tam je další vlna. Jo. Tak to bylo hodně dobrý. Dobrý, jsem tady. Co dál? Dolů? Nejrky, že jsem se teďka dostal nahoru, že mám skočit dolů. Co je tady? Ta čestka. Železo. A pak mám skočit dolů? Neříkejte, že mám skočit dolů, teďka jsem se dostal nahoru. Tam jsem byl. Máme ten trapdoor, vlastně. Támhle něco je. Co je támhle? Jak se tam dostanu? Zkusit skočit vážně dolů. Já se doufám, že jsem to teďka nějak nepofejl, že jsem skočil dolů. Snad to vadit nebude. Jako vím, že tady to nikam nevede. Já uvažuji, že se tam zase nepřeletím někak. Pardon. Game mod. A to tady taky nějak. Čekejte, to jsem teda schválně zvědavý, jak bych se tam měl dostat. A to nikam nevede, možná jsem měl odskočit tady odsaď takhle dolů, já možná nevím. Nevím. Jasně, dáme si aspoň den. Hodíme si za nulu. Hodinu 12. Zpátky? No počka, kde jsem přišel. Jo, tudy vám jsem přišel. A doleva mám jít. Mám skočit tamhle. Asi jo. Hop. Majka sem, ne? Tamhle to jsem nějak vynechal, nebo tam se možná vrátím za chvilku. Dobrý. Tamhle jsou nějaký další checkpointy nahoru. Když jsem teďka tady na ty vysoké věži, nejsem. Ale čestka tu chci. Mě to neotevřu. Dobrý, dobrý. Dostal se k té čestce nějak. Mám se pojat za sebe. Čebřík. Zjeluky by ano. Mám se pokusit jít bez skoku. A já jsem stejně skočil, prostě reflex. Hej, ty je velký. Když jsi pracoval, co je nít? Nevím. Když jsi pracoval, tak něco tak musí být. Mám se dostat nahoru a jít doleva. Čekejte, takhle a doleva. Kdyby tady se rozcestníky mohly být častic. Co je dole? Tam asi budu, když tam spadnu, tak se, tam, tak se tu jim asi dostanu nahoru. No, že tady takhle pomůžu. A dobrý. Další cedulka. Tahle část je nějaká ošemetná. Už vím i proč. No, ale teďka musím skočit ze žebříku na další žebřík. Všim, proč to bylo ošemetný, ale jsem nějak měl láka, skočil jsem nějak úplně do prčič. Jsem měl láka, nějak jsem skočil úplně do prčic někam. Nahoru. A se otočku. A do kašu. Dejme tomu, že jsem ty žebříky dal, protože já už dneska... Myslím, že i vás už to moc nebaví, to video. Hodinový. Přes hodinu vlastně už. Hodinu a čtvrt. Vyspat se nejde, já jsem si vlastně mám postel nastavenou, že nevím co to je.
Kudy? Tudy? Zase dolů, tak proč jsem tam šel nahoru takový, když se teď tam chodí furt dolů. Počkejte, tu něco je? Další postel. Jasně, jsou takové jako pokoje. Hej, to je dobrý ty dveře. Se mi líbí takové myšlení, že vlastně to je z obou stran jako by. Nic. Nic není. Tak proč jsem sem chodil? Tady jsem to asi určitě nějak pofejil, já jsem tady měl někudy odbočit, ne? A čestka. Já jsem tady zase určitě nějak pofejil. To mi nelíbí. Zase si hodíme game mode a zkusíme se mrknout. Malinko zase nahoru, ať vidím. Já jsem byl nahoře. A tady jsem byl na té vlně, jasně, tady jsem měl skočit dolů, ne? Mám jít dolů. Nemám se bát. Jasně, tady jsem měl jít dolů. Tudy. Ale jako kudy dál? Nahoru jsem měl jít. O ne. Tady něco je. A tady by mě to zajímalo, jak jsem se sem mohl dostat. Jasně, tady je. Kašte. Jo, vlastně, tady jsem byl nahoru a tady jsem měl jít takhle. No, že se mohl dostat z knihovny? Tak to je přece takhle jednoduchý už potom. Ne, z knihovny ne. Takhle. Jo. Dobrý. OK, pochopil jsem. No tak. Dobrý. A tam jsou zase ty debilní futra, no jasně. Už fakt na to dneska nemám náladu pořádně. Už to je fakt dlouhý. Jaká se trefí do prostřed do díry, ne? Dobrý. Voda. Test odolnosti. Jestli potřebuješ pomoc, mám zatáhnout zapáčku. Mám najít dispenser, umístit tam vlnu. Zmáčknu páčku, počkáš se písně aktivují. Pokud ne, zmáčknu znova. Voda? Voda. Vlna? Čili to si podbírám radši všechnu. Tady je nějaký dispenser. Vy vidíte nějaký dispenser? Vidíte, je tady nějaký dispenser někde? Tady nic není. Kde je nějaký dispenser? No co je vůbec tady tvěrka? Tady je vlna, čili tudy má. Do vody? Ne? Já jsem zase držel šíp v té vodě. Tyjo, poslední. Jasně, tam je dispenser, už jsem ho tam asi viděl. A už se mi vybíjí telefon. Já si ještě píchnu rychle telefon na nabíječku, momentní. Jo, dobrý, to, čili telefon se nabíjí a já pokračovat. Je, tak, dobrý. Jaký lagy teďka, 19.20, dobrý, už se to srovnalo. Je, omlouvám se teďka, ten zvuk, co jste asi slyšeli, to bylo, jak mě tady počítač upozornil na to nabíjení telefonu. Jo, nabíjím přes USBčko tady z počítače, takže bože, se mi telefon připojil a tady je dispenser. Kde je nějaká páčka? Jo, ne, tady žádná páčka není. Kde je páčka? Tady vidíte nějakou páčku? Mě říkají, že já musím skočit dolů. Ale jsem se tady s ní teďka mordoval zbytečně. Stalo se něco? Tady se něco vysunulo nebo zasunulo? Já něco slyším. Ale tady to dám moc nechápu, co to tady zase je, tady určitě nějaký obvod, co je tady to. Tam se něco rozsvítí, co tady? A něco se aktivuje, já vůbec nevím co. Tady se nic neaktivovalo.
ukažte. Jo, tady je páčka. Tamhle plavé vlna. Já si jsem si ty páčky teď ještě. Tady plavé vlna. Teďka on spadne, ne? A něco mě to aktivuje. Teda doufám. Tak už to aktivuju. Jo, takhle. Hej, tak to je dobrý. To se mi líbí. To se mi líbilo, tak tohle se mi líbilo jako. Tady něco otestovat, nějaký vodní stůl. A? Nechápu. No a nějak v té vodě vyplavat? No tady čestka. Nemám, už pojďme na hodiny. Tady je čestka. A zase železo, já chci tak nějaký zlato, kurde, mám jenom jedno zlato. Co je tady? Jo nic. A tam je čestka venku. Dá se dostat? Antigravity test. Nechápu. Já chci ven, tam je čestka. Tak se musím dostat nahoru, to chápu, že na tu vodu už nemám nervy. Počkejte, hop. Se nula. Já co fakt musím potom plát do ty konzole, kolikrát to bylo. Nějaká povodeň tady. Na schod. Torčka tady je. Kudy dál. Tamhle. Dobrý. Dolů? Snad jo. To je nějaký tlačítko. Něco se otevřelo. Musím být rychlej. Zajdej si mrknout. Cože? Tak to se mi nelíbí. Až má tlačítko. Nemám na to nervy. Už tam nemůže jít jenom páčka. Jasně. A žebřík, jasně. Takhle jsem měl skočit předtím. A já jsem si tady furt nemusel dávat tak game, tak já jsem o něm takhle rychle checkpoint rychlosti. A to se taky zvolím, to už jenom v tom inventáři, ty knížky. Dobrý, ajka nahoru nebo dolů, zkusme jít dolů, tím se určitě nic neskazí, tady je čestka. Dobrý. Máme další čestka, jsem viděl za oknem tam. Tyjo, kudy teďka? Já mám zde spadnout, žádný checkpoint, no tak to je, tak to se obnám vlastní checkpoint. Já to radši přejdu takhle hezky se shift, tak no a tady je pohodička. Pěkná hudba nám zase hraje. Já si ještě hodím timeset. Ale nechce se mi to v tom hledat, takže to uděláme jednoduše. Timeset. Nula. Je, to je hudba pěkná. To nic není, tak proč sem lezu? Proč jsem lezu, když tady nic není? Už ani po těch schodech chodit neumím, ale strašně takhle točí ty schody, no zase jsem ztratil. Musím pomaličku, žádný spěch. O co jsem přišel teďka, ne? Nebo ne? Je to sem. Nějaký tři páčky. Dveře. Zkusíme nějakou z nich máčku. Další dveře, takže ukažte. Jedna. Dvě. Tři. Nic. Hledám teďka cestu. Tudy asi, co? Nic. Mám asi skočit na dveře, ne? To je blázen. Teda nervy to přeskočím. Hop. Já jsem si to měl asi zavírat, co? No tam spíš otvírat. No ale tady to půjde tady to. Hop, jsem tu. Kudy teď? Na plotek? Takže jo, a na to už já nemám nervy. Momentík, takhle jsme tady někde. Kde?
To tady to je velký. Už nahrávám hodinu a půl, ale už to bude dlouhý. Počkejte. Pokud spadneš, cesta nahoru je napravo. No tady zase nic není. Čili ukažte, tyhle, tady by měly být furt někde ty rozcesníky, já se nějak ztrácím. O co jsem teďka přišel? Jasně, tady je cesta. Kašlu už jdou, nejdu nahoru. Hádej co? Je tady dole voda. Je tam voda, já se netrefím. Trefím. Po druhý už jsem se dneska trefil do vody, výborně. Pokud spadnu z budovy, cesta nahoru je tohle. Nepůjdu tam rovno. Je tady nádherný výhled ze zhora. Sám zkusím schválně mrknout, že já sám nedostanu na ten výhled ani. Kleho. Já vždycky něco sekne. Co jen tam sekne? Jen tam určitě vždycky sekne ten strom, blbý. Tady je nádherný výhled, to vás nemůžu připravit, i když pochybuju, že tady na to už se někdo dokoukal na tady na to video, že už došel až sem. A! Ah. Byl jsem už tady. Dík. Jasně, tady to je ta vysoká věž, na kterou jsem předtím koukal. Čo, teď jsem si to, teď jsem se, že spadnu. Proč se tady rozbíhám, když to je jeden blok vždycky? Hej, už v podstatě nádherný výhled, ty plotky s tím zlatem, to jde docela dobře dokupy. Hej, tam je to, co pod té vodě, to už jsem nešel teda. Já jsem zase spadnul. Já se tomu o něm žebřík, ne o něm žebřík, tam je hoře vlna. Kámo, pochybuju, že tady na to ještě vůbec někdo kouká teďka v tuhle tu chvíli, ale... No jak já to natočím už tady tu mapu, že mě to taky zajímá, co tady bude všechno. Ej, ne, je fakt nádherný výhled. Jo, jasně, to by byla ta cesta nahoru, ale já už jsem asi nahoře, ne? Tady už tam nic není. Nyní víš, jaký to je být Spider-Manem. Hej, tady to je nádherný. A my jsem začínal, ne? Tamhle takhle. Jasně, tady jsem přijel tím Minecraftem a tady jsem začínal. Skočit dolů teďka? Ne, kašlu na to už. Většinu jsem tady prošel a... Tak jo lidi, já to ta pro dnešek ukončím, doufám, že vás tady ten... No nemůžu říct, že tady ten dělat asi bavil, protože mám natočeno hodinu a půl a... Pochybuju, že jste na to vůbec někdo dokoukal, že jste to nevypli, takže... Já... Nevím, co k tomu říct, jestli tady to někdo dokoukal dokonce, tak mi napište jedno klíčové slovo. Teďka co právě řeknu a teďka přemýšlím, co to bude. Jo, flaška. Jestli to někdo dokoukal tady to video až sem, bez přetáčení pokud možno, tak mi do komentářů nebo soukromých zpráv napište slovo flaška. Já to ještě napíšu radši do popisku videa a rozhodně si myslím, že jako tady tu mapu si určitě stáhněte, ale teda je to mrtě dlouhý a pochybuji, plně jsem tady prošel jak půlku z tohohle zlatého města, ale rozhodl jsem se to tady už ukončit, protože už to je fakt moc. Tak jo, tak zase někdy. Ahoj.